Tak já vás zdravím a máme tu tu slíbenou odvetu tady s našima protihráčema Tapes a RM. Já přemýšlím, koukám teď, jestli jsem změnil nějak tu sestavu. Ano, změnil, takže představíme. Mám dva tu dvakrát lehkou kavalérii, ohnivou jízdu. Když se podíváte na ty statistiky, tak to jsou fakt velký zabijáci. Kavalérii s jary na čtyřce, což myslím, že je tak akorát. Jinak naginaty a nodači mix, to se nezměnilo. Bojový myši a samé SDQ opět taky se to nezměnilo. Minulou bitvu přežili, téměř se jich někdo vlastně nedotkl, takže proč je nevzít. Pak koukám, že tu mám ještě další kavalérii a to je kavalérie s katanama a tentokrát třikrát, nejenom dvakrát. A proti tomu Tamimaru tu má hodně jízdních střelců, dvakrát ciarskou gardu a dvakrát revolvery. To bude hodně nepříjemný. Já podporuji Tamiho se svými jednotkami, který tu má odvenci s kopími, střelci s tosy, už jsem se to zamotal. Pak tu má Francouze, podívejte na ty kluky, 100 přebíjení, 90 přesnost. Ty postřílejí všechno, bez srandy. Hrozný zabijáci. No dále tu jsou kači s katanami, Shogitai, odvenci s kopíma. Černý medvěd. Takže dost jakoby elitní armáda ze strany Tamiho. Já se ještě kouknu, jestli takhle nemáte na něco v lese, ale ne. Tohle to je všechno, co máme my. Oproti tomu nám si protihráči vzali zase Kisjary. Koukám, že... Ale jo, změnil trochu sestavu. Nemá tady tolik asi těch medvědů, ano. Nemá. Čtyřikrát červený medvěd. Pak jenom Francouze, ale bohužel bez jakýkoliv vylepšení. Což je škoda, takhle v avatarech zrovna potřebujete, bych řekl dobrý, ale teď koukám, teprve teď si všímám toho jeho generála a on to bude asi jeden z prvních levelů. Ale na to jakoby jak co má nebo jaký level to je, tak hraje hodně dobře. Kisjary, opět další a hodně katan tentokrát, takže na to se těším, co s tímhle vykouzlí náš protivník. Proti mě Tapes a kači s mušketama opět, kači s jary, červeného medvěda, červený medvěd, červený a červený, červený medvěd. Hodně červených medvědů, hodně kači, jak mix katany, tak nějaký ty kopí, dokonce dvoje luky, takže ono to byť vypadá úplně stejně jako minule. Akorát jemu se podařilo dobít kopec, já jsem šel naopak pomoc Tamimu, takže jsme změnili taktiku. Doja jsou tu trošku jinačí, abych se věnoval i této věci. Je tu statek. Ve středu se bojuje o dojo luku, což je důležitý vlastně pro nás všechny. A následně je tu svatyně, o kterou se bude bojovat teda těžko. Možná i tady je hráč erstně počítal a proto má tolik a tam viděl, jak dobrý možná byly minule. A proto to vzal takto. Tam je... Dává pěkně, ty sam střelce stosy, já to vždycky čtu, že jsou to ty samíci. Tak střelce stosy dává pěkně bokem, to myslím, že dobrý. Vypadá to, že by to používal jak lehkou pěchotu v Napoleonovi. Možná mám zkusit i na ty rozestupy, třeba by to i takhle trošku fungovalo. Ale ne, pěkně střelecky vyhrává zatím Tamy. Hezky to kupují moji družníci, tady pro tam jo, ale on už evidentně přesměroval palbu. Ne, jenom jedna jednotka pálí do mých družníků a zbytek pálí do odvenců s kopíma. Tady náznak kavalérního souboje, který nakonec nepřijímá ani jedna strana, tam je hezky přisouvá své střelce a tohle bychom myslím vyhráli. Tady fakt se jenom nepustit to oranžového hráče, aby nás dali do takový skoby a sevřeli nás. Mezitím určitě jsme schopni porazit tady protivníka, tady Era. No to je jasně vyhranou Shogitai, jasně porazí kači s katanami. Tohle myslím rozhodnuto, hlavní je teď, jo já do toho konce mám tady připravený nodače, tudy prorazíme jako nic. V tuto chvíli by měl tady Tapes se snažit zarvat nám co nejvíc jednotek vlastně dozad, nebo aspoň taky do boku. Ale fakt jsme se tu rozmístili docela pěkně. Máme tu spoustu jednotek.
Tohle bude hodně napínavý, jako fakt čekám, jak se proroveme tady. Já do toho pouštím už své nudače, takže řekl bych, že tam mi tady klidně mohl nechat jenom jednu tu řadovku nějakou a už si odvádět ty elitní oddíly tady jakhle jako bokem a připravovat se na oranžového hráče. Protože tohle to pukne a bude po všem. Navíc se blíží i má kavalérie, já tu mám nějakou zkušenou s kavalérie s katanami, to není na škodu. Jo, my celkově tu kavalérii stahujeme a posíláme to jedním směrem. Zajímavá volba z naší strany. No a tady to dělá blbě. Minule to hrál tak pěkně, mi přišlo, a teď to tady takhle šíleně blbuje. Jako jasný, asi to prorazí, prorve ty družníky a takhle, ale je to velká škoda, je to fakt velká škoda. A myslím si, že je docela zbytečná. Já jsem vycítil šanci a obkliču jeho kavalérii, kterou mu chytám a doufám, že teda dokážeme zvítězit. To jsem možná mohl nechat tady bojovat. Nechám tu bojovat tu jednu. Škoda. Fakt škoda, no. Tu jednu jsem mohl vyřadit, zkusit aspoň. Ale nevadí. Naše lučišníci dělají svoji práci velmi dobře. 158 kg, 186. Paráda. Moc krásná práce. Nodačové a kači s katanama? Ano, kači s katanama bojují tady při sobě. A kosí nepřátelé, co to jenom jde, dokud je čas a dokud je příležitost. Mezi tím zbytkem obíhám, dokonce i s těma katanama kavalery a pomalu a jistě se do toho jde. Oh, pěkná volba, dobrá, jako poslat proti kavalérní odkudu můj kavalérie. Já jsem teda jakoby věřil, že asi to vyhraju, nebo jsem s tím nepočítal. Možná jsem je chtěl chytit, aby to neschytali mé meče. Přeci jen tu mám družníky s naginatama. Takže pokud bych to teď vytáhl, bylo by to ideální. Samozřejmě zde střed už docela jakoby vítězíme. Lučišníci tu jíhají pěkný zvěrstva. Tam je přisová svoje linie a mezi tím naše kavalérie krásně jako jsou krytý. Tam jeho kavalériema střeleckýma. Tady nemá ten kluk bohužel šance. Nemá velký šance, měl určitě zkusit pomoct svýmu kolegovi v té vesnici, protože drží zbytečně celou armádu zde, kde vlastně akorát se dostane do situace 2v1. My teď máme svateni, obsazujeme si dojo luku a to nám přidá ještě víc, jo. Navíc kdyby se tahle bitva vlekla a my bychom stále stáli u dojo luku, já mám ty lučišníky, tam by se mohl taky doplňovat munici, nevyhrál by to střelecky. Plus by mohl i doplňovat jízdě, palbu. Fuha, to je něco, co nechcete. Když je tady tolik z těch střelců, tak dojo luku je opravdu, opravdu mocná zbraň. Navíc koukám, vycítil jsem šanci a útočím do boku jeho liním, kdy on sice tam má ty jednotky nablízko. Ale ti už jen tak rychle nestíhají utíc a nějaký nodačové se jim zakousávají za zátylek. No a už to běží, už to všechno běží. Sami vidíte, že prostě to není jen taková sranda. Lučišníky teda používáme moc pěkně a myslím, že teď je ta bitva o dost rozhodnější než ta předchozí. Generálem rozháním a kavalérie s katanama zbytky nepřátelské kavalérie tady Era. Celkové ty jeho jednotky, což je pro nás dobře, jako to určitě nikdy nechcete mít. Cizí jednotky v zádech, v boji to držíme, on se čaržuje nemile dozad, navíc tam je tu má připravené své Francouze, které mají 120 reload skill, 120 lidí. Ty prostě vezmou tu pušku, vystřelej, prdnou tam náboje a střílej znova. Bez srandy, podívejte se, jak to rychle bude pálit furt. To budou k nezastavení. A ještě jak jsou u dojo luku, ty tady budou střílet celou bitvu. Šílenost. No a podívejte se na to. Ty jsou hrozně obklíčování. Ono je sice hezký, že on má statek, ale dějí se tu ohromná zvěrstva. Lehkou kavalérii používám na rozhánění tady jeho řadovky. On je sice nějak podporovaný, má v tom ten kopí, ale má tu takovýhle zhluk jednotek a na tom si ty střelecké kavalérie tam jeho hrozně smlsnou. To hezky posílá tam Mimaru takhle bokem. No na to se chci podívat, tohle bude masakr, podívejte se. Možná škoda, že to posílá na blízko, no.
Podívejte se tý krve tady všude kolem okola. Ohromná bitva, musím říct, že ohromná bitva a takové dva V2 jsou super, vždycky jsou super. No musím říct teda, že tady jsme projevili moc pěknou spolupráci. Byly tam chyby, což jsou určitě v každé bitvě, ale tentokrát to nebylo tak drastický a myslím, že to bylo i dost koukatelný. Vyloženě se mi ta bitva líbila. No máme tady statistiky, opět jsem měl málo mužů, tam je taky zase je víc na tu elitu, ale sami si všimněte, nám se to hodně vyplatilo, hodně. 1675 zabití mám, tam je má 1380, moc krásný. Jo, oni zase měli přes 2000 mužů, ale tady je blbý, že na té ikemůře ten počet tolik nevyužijete, jo. To je prostě takový blbý. Koukneme se nějaký lidi, co se vyznamenali, u mě lučišníci, nodači, dokonce avatar. Tak to je nezvyklý za celé. Avatar, 169 zabití, krásný. Spodíváme se na Tapese. Tak, Tape se zlepšil, to musíme uznat. 139, červený medvědi. Furt lepší jak minule těch 80 kg, co měl na jiný jednotce. Kim Jong-un, to je zajímavý jméno pro generála. Tamemaru, 333. Kači s katanami, krásný. Francouzi, od těch se méně nečeká než 300. Střelci z toho asi 217. No, ty to prostě kosili, ty. Dokonce čerství odvedenci s kopími. 161. Moc dobrý za jednotku za 420. Paráda. Musím říct, že moc pěkný killy. A tady chlapec, jo, zase měl čerství Francouze, ale i přes jejich nezdar měli 103 zabití. To si myslím, že je docela i dobrý výsledek na ně. Červení medvědi je 126, ale bohužel nebylo to dostatečně na nás a sami vidíte, i takovýhle zajímavý, pěkný a krvavý bitvy jsou v Shogun 2 Total War. Já díky, že jste se dívali a zatím se mějte.